Tento týden vládní pětikoalice svolala mimořádnou schůzi sněmovny, bude ve čtvrtek, kde chtějí na sílu protlačit zvýšení koncesionářských poplatků České televizi a Českému rozhlasu a navíc chtějí nově uložit povinnost platit tyto koncesionářské poplatky dalším 600 tisícům občanům České republiky. To je opravdu neuvěřitelné, protože nově by měli povinně koncesionářské poplatky platit všichni lidé, kteří jsou připojeni k internetu a všichni lidé, kteří mají takzvaný chytrý telefon, což je asi dneska už většina občanů v České republice. Hnutí SPD zásadně nesouhlasí se zvyšováním koncesionářských poplatků a navrhujeme naopak koncesionářské poplatky zrušit. Jedná se de facto o další nedobrovolnou plošnou televizní a rozhlasovou daň bez ohledu, zda veřejnoprávní média sledujete, či posloucháte, či nikoliv. Navíc veřejnoprávní média neplní veřejnoprávní rozměr, protože ty politické a publicistické pořady prostě nejsou politicky vyvážené, aby zastupovaly stejnou mírou vládní názory, tak opoziční názory. Veřejnoprávní média navíc disponují každoročně mnoha miliardovými obrovskými rozpočty, takže navýšení koncesionářských poplatků postrádá jakoukoliv logiku, zvláště v situaci, že soukromá média žádné poplatky nevybírají. Navíc mají veřejnoprávní média i příjmy z reklamy. Hnutí SPD, jak už jsem řekl, prosazuje zrušení koncesionářských poplatků a chceme převedení obou těchto institucí, tedy Českého rozhlasu i České televize, na státní příspěvkovou organizaci pod kontrolou Nejvyššího kontrolního úřadu. Proti vládnímu návrhu zákona na zvýšení koncesionářských poplatků budeme ve sněmovně bojovat ze všech sil. A pokud tento vládní návrh projde, budeme usilovat v budoucnu o jeho změnu. Je to jeden z mnoha důvodů, proč chceme být součástí příští vlády, abychom vrátili zpátky Českou republiku do normálu, aby český občan byl na prvním místě.